chvíli to vypadá, já jsem totiž tenhle hotel zdědila, že chudou holku konečně potkalo štěstí. Ty jsi se zbláznil, Vladimír. No proč jsem vám říkal, že jsi mít svatbu v hotelu Modrá hvězda? Ale jak se ukáže, tažte být ředitelka? Majitelka. Cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Musíme ho přemluvit, aby jel sem. Největší české herecké hvězdy ve filmu Jeden den šťastný bývá. A co kdybych si vás chtěl vzít? Hotel Modrá hvězda. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.